Takže teď se nacházíme v Lounech. A právě vidíte, jak Koránek, oblíbenec dívčích srdcí, jí okurku. Tak nám ukaž něco ze své čarovné zahrádky. Čarovné zahrádky. Ty brýle jsou hrozně full HD, tyve. To jsou OP brýle tohle. Je ty se krásnější. To je. To je za Eliškou. Takže jdeme právě za Eliškou, typuju chym. A jdeme se jí zeptat, jak se má. Jinak kdybyste nevěděli, kde jsou Louny, tak to je asi kilometr od Dobroměřic a všichni musí vědět, kde jsou Dobroměřice. Woodbury, tyhle. Jsou hardcore. To vypivnu Korán! Jo, dneska jsem mi zdál sen, že jsem viděl PewDieho naživo. Jo. Yeah. Co jste si říkali? Bál jsem se na něj promluvit. A dál jsi to? Ne. Měl si pamatuju, že byl hrozně vysoký. A tady byl Eliška. Mě mi zavolal. Sakra, tam je pes. Wow, já jsem lekl. I'm a dog and I will eat you. I will find you and I will eat you. Nic to nedělej, protože pak ti nějaký člověk tvé... Kurva. Já nevím, jestli Elchim. Tyhle. Co se vám honí hlavou? Honí se mi hlavou... L. Počkej, tak já se musím přihlásit. V těch brajích je to fakt OP. Proč to natáčíš? Protože. Dáš úplně nejvíc OP vloger. Mobilní síť. Let's do this, bros. Hell. Not us. Yes. Jadej, připoj se, bitch. Detailní záběr na okurku. Jaký Koránek zdeformoval. Je vůbec doma? Nechce se připojit vůbec net. Tak zazvoň. Byl jsem tady jednou. Zavoláme jí. To jsi říkal hned na začátku. Proč těch brý vypadám tak krásně chytře? Zdání klama. Ej, fakt jo! Gandros. Ne. L. Dělej. Suži. Ok, já hru pozdravat, užij si Prahu a měj se, čau. Ten mrdela ne, ty vole. Tam bylo hrozně moc těch jiných aspektů. Aspektů, ty vole. Tam někdo funil, ona taky funila a... Ty zavolá ještě jednou, jestli bude jaký funit. Uvěkně tu kameru, vypadáme jak nerdi. O, to je to. Kde to mi to jde? Baseballouny. Jsou hardcore. Get us. To full HD je výborný. Get us. Get us. To asi smíra. Er ist einen něco. So hardcore. Kolo. S. O co, že tam neskočíš? O co, že se dotknu vody. Pár.
No! Taky strašky pojmutý. Pojď. Smrdí to pěkně. Tak ta voda je úplně znečištěná. Proč je prvé největší nerd, ty vole? To je seš nerd. Aha, škoda. To jsou moje kontaktní brýle. Aha, no nic. Tak jsme zrovna v přírodě. Já mám každý random vlog natočený s klukem. Já jsem a gay? No to je jedno. Samozřejmě to popírám. Dobře, že momentálně jsem v přírodě. Dneska jdu stanovat. Hele, tady to je dobrý. Pustí. To je šílený strašný. Jo, takže jsme právě úplně v tom samém parku. Jako s prvním kamarádem. Hej, tam nějaký fráři dělají tajči. To jsou Milošoví rodiče, ty. Jo, to je hustý. Tajči, bitches. Nesvíť, vole. No, dobrý. To je dobrý. Tak oni na nás koukaj. That awkward moment. Tak, počkej, já jsem na sebe nalíčím kameru. A jsem teď s kamošem v parku. A znamená tady chodíme na boso. Jako největší fráři. Jo, no, čekej, krok na boso, ne tak ne. Tak jo, takže jsme teda v parku, je to můj kamarád Míra, koukněte se na mýho kamarádu Míru, kamaráda. Jsou hardcore. Ne, právě nemám vlasy nahoře, můžete si užívat, jak mám dole, mám brýle, protože rád dobře vidím. A dáme si asi střih. A střih. OK, právě jsem viděl přeběhnout králíka. Tak, náš trip, náš druhý trip polounek se tímto kamarádovo návratem ukončuje. A my si dáme ještě střih až půjdu domů. Dobrá, takže kámoš už odešel. A my si dáme asi poslední střih. Dneska jsem měl takový menší trip polounek. Má to docela sranda, by the way. Tak si dáme poslední záběr na slunce. Takže se mějte a u dalšího random vlogu. And when the sunshine comes to top. Sakra, běha. Holky, který běhaj. Sakra, koukej na mě, no to je jedno. Tak jo, takže už si ukončíme ten vlog a mějte se.